Chcete více prodávat při osobním prodeji, když sedíte z očí do očí vůči zákazníkovi? Pak sledujte toto video, protože následujících 10 minut vám může změnit život. Když se někomu díváte do očí, kam přesně se díváte? Díváte se do jeho levého oka nebo do pravého, mezi očí? Jakmile se nad tím zamyslíte, zjistíte, že se nedokážete dívat najednou do obou očí. Musíte se dívat jen do jednoho oka. Do obou najednou to prostě nejde. My lidé jsme schopni vidět asi 1,5 prostorového stupně, což je asi jako nehet na palci, když se na ně díváme při natažené ruce. Pokud se díváte na fotbal nebo na hokej, pak se díváte na míč nebo na puk a zbytek už jen odhadujete. Tedy váš mozek to odhaduje. Vy to nevnímáte, je to nevědomé. Pokusy se zjistilo, že když se budete dívat do levého oka druhé osoby, budete přesvědčivější a tím úspěšnější. Je to tím, že máme levou a pravou mozkovou polokouli a každá funguje trochu jinak. Nezáleží na pohlaví a můžete to použít při balení žen nebo mužů a také při prodeji. Jenže, jak si to zapamatujete? Vaše levé oko je z mého pohledu to pravé. Abyste si to nepletli a pamatovali si to navždy, mám pro vás pomůcku. Kam většina lidí dá facku? No, většina z nás jsme praváci. Tak tam, kam většina z nás dá facku, do toho oka se dívejte. A zvýší se tím vaše úspěšnost. Jmenuji se Ivo Toman. Narodil jsem se s Turetovým syndromem. Mám tiky pohybové i zvukové. Furt se všelijak křivím, občas dokonce chrochtám. Jako prodejce v osobním prodeji jsem hledal způsoby, jak uspět i přes tento handicap. To se mi nejen povedlo, ale už jsem dokonce školil desítky tisíc prodejců. A teď jsem pro ně napsal knihu, takovou kuchařku prodeje, se spoustou prodejních figlů. Po jejím přečtení budete o zákaznících vědět více, než o sobě vědí oni sami. A díky tomu prodáte i písek na Sahaře. Když už jsme u levého a pravého oka, nebo levé a pravé strany, mám pro vás druhý figl. Jak se řekne anglicky vpravo? Right. Jak se řekne správně? Right. A německy? Německy se vpravo řekne rechts. A slovo správný je rechts. U nás se stále používá máš recht, tedy máš pravdu. Co to znamená? Znamená to, že na výrazy, že něco je správné nebo pravé a na pravou stranu používáme stejné slovo. Třeba to je to pravé ořechové. A naopak, co je levé, to je špatné. Říkáme, má obě ruce levé. Dříve se dokonce přeučovali leváci na praváky, protože leváctví bylo považované za špatné. Je to tak ve všech jazycích, i v češtině, i ve slovenštině. A teď si představte prodejní situaci. Sedíte naproti mě a řešíme dvě cenové nabídky. Mou a mého konkurenta. A já říkám, zde máte předchozí nabídku a toto je můj nový návrh. Stejně tak, pokud podáváte reality. Toto je neexkluzivní smlouva a tohle je naše exkluzivní smlouva. Všimáte si, co dělám? To, co chci já, jako prodejce, záměrně dávám vpravo z vašeho pohledu a to, co nechci, dám na vaši levou stranu. To je figl, co? A nebo nadřízený na poradě říká, takže kolegové, takto jsme to dělali dodnes a takto to budeme dělat od teďka, OK? A nebo můžete si koupit knížku od mého konkurenta a pak si můžete koupit tuto knihu. Opakuji. To, co chci, dám na vaši pravou stranu, z mého pohledu levou. A naopak to, co nechci, dávám na vaši levou, tedy mou pravou stranu. Asi se vám to bude zpočátku trochu plést, poněvadž vaše levá strana je pravá pro toho, kdo sedí proti vám. Proto si to musíte natrénovat. A když se ještě přitom budete dívat do levého oka zákazníku, budete zase úspěšnější. Kéž bych toto věděl, když jsem já kdysi začal s prodejem. To byly dvě ukázky, jednak z výzkumu psychologu a pak mých 30 let zkušeností s osobním prodejem.
Neříkám, že to tak funguje vždycky na 100%, avšak rozhodně to zvyšuje úspěšnost prodeje. Za těch 30 let jsem otestoval mnoho postupů, jak přesvědčovat druhé, špatných i dobrých postupů. A díky tomu jsem dnes prodejí úspěšnější než dřív. A to jsem začal jako outsider s týkama. Své zkušenosti dobré i špatné jsem teď sepsal do knihy Jak prodávat z očí do očí. Toto, to je jednoduchá kuchařská prodeje. No a proto to také natáčím v kuchyni. Má 224 stran, 11 kapitol a v knihkupectvích stojí 499 korun. Možná i na internetu seženete i trochu levněji. Avšak zde jí máte výhodně, jí máte 1+1. To znamená, že když jedno zaplatíte, tutéž další vám pošlu zdarma. Takže dostanete dvě a máte darek pro někoho blízkého. Takto je to balené v tiskárně po 10, což je 5+5. A za 2500 to máte pro 10 vašich kolegů. A víte co? Ukážu vám zdarma ještě jeden fígl z této knihy. Co se podle vás stane, když se střetnou naše dva nejčastěji používané smysly, tedy zrak a sluch? Zrak vyhraje. Věříme více tomu, co vidíme, než tomu, co slyšíme. Nepleťte si to s tím, že někdo je vizuální a jiný zase auditivní typ. Zrak u lidí prostě nad sluchem vyhrává. Často prodáváme tak, že máme něco na papíře nebo na tabletu. Nebo potřebujeme s někým podepsat smlouvu. A v této situaci já řeknu, pane Dvořáku, budeme se teď věnovat tady tomuto bodu, ano? A tento bod řeší naše dodací lhuty. No a teď budu panu Dvořákovi vysvětlovat zaprvé to. Všimli jste si, co jsem udělal? Já jsem tu smlouvu, ceník, papír, katalog, položil takto. Vy se na to podíváte, jenže máte to o 90% stupňů otočené. Takhle to můžete vidět, ale takhle to nemůžete číst. Ani já se nedívám na ten papír, nemůžu to číst, ale dívám se vám do vašeho levého oka a mluvím. Dělám to tak už dlouhá léta. Udělám někdy ze sebe trochu hloupého, řeknu, počkejte, jo, tady. Musel jsem se podívat, abych nezapomněl. No a teďkom už vím, toto jsem vám chtěl říct. Předpokládám, že jste si původně nevšimli, že jsem záměrně položil ten papír tak, že to nepřečtete ani vy, ani já. Vy na to kouknete, zjistíte, že to číst nedokážete a proto budete dávat pozor. Náš sluch je totiž poslední z hlediska významu pro naše vnímání a rozhodování ze všech našich smyslů. Nejsme psi, nejsme kočky, jsme lidé. Při osobním prodeji mluvením působíme na sluch toho druhého. Zrak je nad ním, je důležitější. Chcete-li tedy zapůsobit, zaříďte to tak, aby ten druhý nic nečetl, na nic zajímavého se nedíval, když vy mluvíte. Zde je největším problémem to, že když se zákazník prostě začte do té smlouvy, tak vás něco napadne a vy vyhrknete. Jo, ještě toto důležité mě napadlo. A vyrušíte tím jeho zrak. Rozumíme si? Těmto trikům je věnovaná jedna kapitola v knize Jak prodávat z očí do očí. Ta kapitola se jmenuje Revoluční využití lidských smyslů při prodeji. Najdete v ní desítky možností, jak to využijete, i se zapojením dalších smyslů, což je čích, hmat a chuť. V této knize najdete přes 100 dalších různých prodejních fíglů. Tak si to teď pojďme shrnout. Kniha Jak prodávat z očí do očí stojí v knihkupectvích 499 korun. Dnes při této objednavce vám k ní přihodím ještě jednu. Máte tak darek. Určitě je ve vašem okolí někdo, kdo se prodejem zabývá. Poštovné je 109 korun v Čechách a 199 korun na Slovensku. Díky akci 1+1 na tom ale i přes poštovné ušetříte skoro polovinu ceny. Můžete mít i 2+2 nebo 5+5, 10+10, jak chcete. Poštovné zůstane vždy 109 korun v Čechách a 199 na Slovensku. A to není všechno. Pokud si objednáte do 24 hodin, přidám vám k tomu svoji e-knihu o motivaci. Prodejci totiž často řeší motivaci svou i motivaci jiných prodejců. Kromě prodeje se přes 30 let zabývám motivací.
A nedávno jsem sepsal knihu nebo e-book s názvem 13 motivačních mytů a nesmyslů. Tuto e-knihu si cením na tisíce korun. Jsou v ní mé poznatky za více než 30 let v oboru. Je mi ale jasné, že u nás se tisíce korun za knihy neplatí. Klidně bych ji ale mohl prodávat za 400 korun. Pokud si koupíte knihu Jak prodávat z očí do očí na tomto odkazu, pak e-book 13 motivačních mytů a nesmyslů máte zdarma. A teď přijde největší bombonek. Je to audiokniha Posedlost úspěchem. Toto je kniha Posedlost úspěchem. Velice si ji cením. 4 hodiny 25 minut. 3,5 dne jsem to natáčel. Podává se za 200 korun. Ideální do auta. A vy ji v této objednavce máte zdarma. Takže celková hodnota je kniha za 499, druhá za 499, k tomu e-kniha ke stažení s názvem 13 motivačních mytů a nesmyslu, to je za 400 korun, a audiokniha Posedlost úspěchem za 200 korun. No a poštovné 109, to je dohromady 1707 korun. Vás to ale bude stát jenom 608, kniha a poštovné. Na Slovensku bohužel je to o 100 korun víc, tam mám z Prahy dražší poštovné. Vaše bonusy jsou tedy v Čechách 1099 korun. A ty vám dám zdarma, pokud si to objednáte dnes. A navíc máte absolutní záruku vracení peněz. Vrátím vám vaše peníze do 30 dnů bez udání důvodu. Jenom podepíšete dobropis a já vám vrátím peníze. Ale toho se nebojím. První firmy, které si pořídili knihu Jak prodávat z očí do očí, si už objednávají desítky i stovky kusů pro své prodejce. Díky garanci vrácení peněz je to pro vás naprosto bezrizikové. Můžete jen získat. Klikněte tedy na odkaz, vyberte si knihu Jak prodávat z očí do očí, akci 1 plus 1 i s bonusy. Když jsem to dokázal já s těmito tiky, pak musíte umět prodávat i vy. Dá se to naučit. Jenom na vás záleží. Nezapomeňte si to teda objednat a využít bonusy. Tato nabídka tu nebude věčně.